Neveruda, dneska tu hledáme krále, který má na hlavě žebřík. Tohle to nevypadá vůbec jako... Jde to někde odejít? To není žebřík, sakra. Aha. Ještě, že se mi povedlo ho najít, že? Několikrát jsem tamhle projížděl, jste viděli určitě. No dělej. Takže... Už vidíte, že jsme se kousek někam propracovali konečně. Tady máme další disketu. Tak. A... Asi vlezem do tohohle. Zajímavé. Zajímavé. No. Zajímavé. Nějaký šutřík. Zajímavé. Ne, nevytahuj to. Ne. Udělej to. Dělej to. Nedělej to. Nedělej to. Úplně ta přestřelka jenom. Taková ta westernová přestřelka úplně. Jak ten náboj úplně padá jenom. Do pusy. Prostě. Tohle home ledor. Hmm.
Golden Storm. Jo, to je to vozítko, jak jsme tam byli. No, pěkně. Takže. Ne, kam jdeš? Jsem tady. Tady. No, teleport. Tohle vypadá jako oranžový. Jo. Zajímavé. Dvě disketky. Sakra, nestihl jsem to. Zajímavé. No, tak se ukaž, co tu máme. To bude nějaká houbička určitě. Toto mě baví. Asi vítr, machale. Sakra. Jsme přeskočili. Nevadí, vrátíme se. Ještě jednou. Špatně dostal. Tak loterie úplně. Ještě jednou zpátky musím. Jsem to špatně. Jsem tam něco neudělal. No tak šlapni na to. Jsme měli jít do toho levého, tak jdem do levého.
Ovečky rozplácovat nebudem. Ovečky chudáci, ovečky. No. Ovečky. Tady jdem, pojď. Teďka to bude brutál. Brutál. Co dělá? A máš to. Tohle otevírat ve ten. Teď to dovolám, myslím. Jenom myslím, nevím. Co tam je? Hej, myšička. No, chudák myšička, jsme ji vysáli, teďka musí dělat takové bludiště. Ach jo. Tak teďka půjdeme doprava. Tu jsme nebyli, protože pak tam, když to je, tak to tam asi budeme sedět. Tak. Zahrajeme si Pexeso. Už to vidím, takové čáry. To bude určitě Pitchforky nebo Pexeso. Takže tenhle. A tenhle. Ne. Tenhle a tenhle. Ne. Tenhle a tenhle, jo. Tenhle a tenhle. Sakra. Tenhle, tenhle. Tenhle, tenhle. Tady. Víte, co je na tom nejhorší? Když jednou uděláte chybu, tak... Do pytla. Ach jo. Sakra, nějaké stromy, jo. Tohle. To bude někde tady, ne. Tady bude ten borec, jo. Hledám. McDonald's, to je McDonald's tohle. Do pytla. Tak schválně, něco mě napadlo. Teďka to sice bude chvilku trvat, ale... Co no? Vezmu si papír a nakreslím si všechny ty borce. A nebo nakreslím jenom jednou ten obrázek vždycky a napíšu tam potom jenom ten... Ten... Jak se jmenuje? Číslo. Tam potom jenom napíšu. Tam. Takže jednička. Takže má to raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, šest na osm. Takže raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, takhle. A na 8. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8.
Jo. Takže jednička. A jednička zase. To je ten borec s děravou hlavou. Tak. Meditační kruh. A to je lepka, že jo? Já lepka, takže dvojka, dvojka, lepka. Lepka, tak, to je trojka. Myslím, že jich by mělo být celkem šest asi. Já to ten borec. Kostka. To je velice super zábavné teďka, ten díl určitě. Tak, takže to bude čtyřka. Aha, takže čtyři, čtyři. Ještě nám chybí dva. Jo, to je dvojka. Rešum. Jak by to se googlo? Jo, to jsou McDonaldy. To je krabica. To bude pětka. Takže pět. To byla lepka. Takže tři. Truhla mrtvého muže, to bude určitě ten, jak se jmenuje, sakra. Zapomněl jsem, jak se jmenuje, sakra. Jo, David Jones, už vím. Tak, takže šestka. Šest. Strony, ty ještě nemám. Těm mi je nějak moc teďka. Jeden, dva, tři. Tvoje sedmička. Tak. Sedm zase. To mi říkáš, že tady nikde nebyly stromy předtím. A zase sedm. Houba. Klidně si to přeskočte, protože tohle to fakt nebude zábavné. Tak, to bude osmička. To byl ten děravý typek. Dvojka. To jsou nějaké zuby. Zuby z bobra. Takže to bude devítka. Takže devět. Máme dva. Dvě řady. McDonald. Houba. Osm. Tady bude co? Děravý typek. Dva. To je jedna. To je čtyři. Takhle se dělá exceso. Tak. To je šest. To je čtyři. A to bude, tohle to jde dělat asi jenom tady, protože tady se ty jednotlivé věci několikrát opakujou. 4.
No několikrát, spíš velice hodněkrát, tak 7. A pak si ještě budete muset napsat, kolik těch věcí tam je, takže takhle je to lepší jako tabulka. Tak. David Jones. 6. To bylo co? Je tohle? 4. Letka. To byla 3. 3. A 4. Tak. To je zase ten bobr. 9. McDonald's. 5. David Jones. Zuby. Ne, bobr to je. 9. David Jones. Já tohle ještě nemám nakreslené. To je ta ucholapka, co nás žrala na začátku. Pac-Man? Pac-Man, odpočívající Pac-Man určitě to je. Tak a tohle je 10. Tak. Takže 10. Tak. Zuby. 9. 1. A poslední řada už je. Děravý borec. 2. David Jones. 6. 10. 2. Stromy. 7. Čtyři. McDonald's. 5. A houba. 8. Teďka půjdu počítat. Jedničky. 2. 3. 4. Teďka ty dvojky. 2, 3, 4, 5, 6, 6, ta hlava, to jsou trojky, to je, raz, no já vám to ještě odkryju, ať se můžete taky na něco dívat. Tady. Žádnou dvojku nevidím. Tady jsou dvě čtyřky vedle sebe. Tady jsou hned dvě sedmičky. A takhle je další. A tři. Dám další sedmičku. Jo, aha, tato je tady hned. A to je tady. No. Tady, tady. To je tady. Tady. A teďka mi chybí čtyřka, ne, trojka, to je trojka, takže tady, tady, a dvojka je nepod sebou tady,
Šestka chybí. Šestka je... Tady. A ještě chybí... Svička. Svička je tady. Pětka je tady. A devítka je... Tady. Pátý. Raz, dva, tři, čtyři, to je čtyřka. A, tady, jo, čtyřka. Tady. Čtyřka tady. Šestka. Tak. Dvě trojky. Tady je čtyřka. Čtyřka je devět. A devět. Pětka. A poslední asi, co? Tak. Teďka se na to můžete podívat, já si dopíšu ty věci. Takže tři. Jedna. Dvě. Tři. Raz. Dva. Tři. Čtyři. Aha, jo, čtyři. A... Čtyřka je... Dva. Čtyři. Sedm. Osm. Osm. Desítka je jen dvakrát. To nevidím. Tak pětka. Raz. Dva. Dva. Tři. Čtyři. Tak, teďka David Jones. Šest. Jedna. Dva. Tři. Čtyři. Pět. Šest. Ten je šestkrát. Ty stromy. Sedm. Takže tři. Šest. Teďka osmičky, takže houby. Raz, dva, tři. Čtyři. Tak, ještě ty zuby, to je devítka. Raz. Dva, tři, čtyři. Čtyři. No nic, takže tímto se s váma loučím u tohohle z toho pěkného Pexesa. A těšte se na další díl, protože tam budeme řešit pěkné bludiště s myškou. Takže zatím, čau čau!